nahrávání. Tak to je tohleto. Tohle zase zmenším a tady obrazovku. Tak. No a tím dnešním tématem v rámci toho našeho setkávání nad tou teorií obrazu, tak by byl vlastně, bychom se trošku věnovali pojmu spektákl, takže by to bylo něco jako obraz a spektákl, nebo bychom to mohli pojmenovat obraz a společnost spektáklu. Ten termín spektákl, nebo ta společnost spektáklu, tak nazval autor, který se jmenuje Guy Debord, knihu, takže tu teda se jmenuje ta kniha Společnost spektáklu. Myslím, že původně nějak ze 60. let a před nějakým časem byla přeložená i do češtiny. A on se tam vyjadřuje, hlavně je to teda kniha, je to tak psaný takovým trošku fragmentárním způsobem a podobně, má to i trošku rysy takového jako manifestu nebo trošku až jako pamfletu, anebo trošku i jako jakéhosi uměleckého textu. A vyjadřuje se tam hlavně k tomu, jak vnímal už v té době třeba těch 60. let jakýsi přehlcení, přesycení nějakou masovostí obrazové kultury, ať už to v té době byla televize, nebo film, nebo reklama, nebo různý jako propagační obrazový materiály. A je tam velice kritický vůči teda tomu masovému obrazu, ale dalo by se říct, že vlastně ta jeho kritičnost pak sklouzává obecně vůbec k médiu obrazu, což je taková, a právě to označuje vlastně ten masový obraz termínem spektákl, což dneska už máme nějakou takovou, už se to tak nějak zavedlo, že je to taková ta pouze jako nevážná podívaná, nebo jako, že to je ta podívaná, která vlastně nás má jenom jako zabavit, nebo třeba rozptýlit, odvádět od důležitých věcí a tak podobně. Ten Debord vlastně tvrdí, že ten obraz vytváří nějakou iluzi, nějakou iluzorní představu a tím nějak maskuje nebo falšuje vlastně tu realitu. A hodně tu svou teorii opírá o dobově vlastně té třeba i francouzské nebo jiné filozofii a teorii oblíbenou, vlastně tu spíš jako levicovou orientaci, ale to nás teď tolik nezajímá, ale takže ten termín spektákl se dneska asi používá ve smyslu týhletý nevážný podívaný, která trošku maskuje nebo falzifikuje takové ty podstatné věci a ta realitu a spol. Vychází to ze slova, myslím, že spektákulum, nebo jak je to v latině, což vlastně znamená jeviště, divadlo, že jo, nějaký jako zase tu divadelní iluzi. No, ale mě na tom zaujala nejvíc asi ta Debordova taková jako skoro až a priorní kritičnost vůči médiu obrazu a proti tomu zase v podstatě by stavěl asi velmi tradičně médium textu jako něco, jako ten text, jako že nepracuje s tou iluzivností, ani nemusí být třeba tolik manipulativní, nepůsobí tolik, že jo, na emoce, na smyslovost a toho, že se nemusíme tedy bát, kdežto ta moc obrazu, to je něco, čeho se vlastně musíme obávat a vyjadřuje tam jakýsi obavy z moci obrazu, což je takový tradiční západní klišé, který se datuje přinejmenším od Platóna, který, jak už jsme zmiňovali, taky byl velmi tak se kriticky vyhrazoval vůči médiu obrazu a obviňoval ho z takové té jenom z té snahy o tu iluzivnost, která ovšem zároveň může být nějak chybná nebo klamavá. Obviňoval obraz z jakýsi zábavnosti, popřípadě z jakýsi manipulativnosti, ale chápal obraz vlastně zjednodušeně jako jenom jeden typ mimesis, to znamená takové té mimeze nebo nápodoby, která se snaží napodobovat ten vnější optický vjem či jev, ale nevnímal už Platón obraz jako něco, co může vlastně vytvářet naprosto jako nějakou specifickou realitu, jakože tam můžou být nový vizuální a formální a estetický nápady a přínosy. To nějak šlo mimo Platóna, protože měl
myslím, že to nepopletu v tomhle případě, že měl takový jako zjednodušený chápání obrazu. Na rozdíl třeba od Aristotela, který už připouštěl, že i takovýhle typ tvorby tak může pracovat s něčím jiným, než jenom s tou optickou nápodobou, s tou jako snahou o iluzi, ale že může vytvářet právě třeba jakýsi ty, jako ten vztah k realitě, že může mít charakter třeba jakýsi metonymie, to znamená, že spíš jako vypovídá o nějakých principech vnitřních, o principech fungování toho zobrazovaného jevu a nejenom o tom, jak vnějškově vyhlíží. No, ale tyhle ty zjednodušené vlastně náhledy na obraz se v tom západním myšlení tradují a jak jsme se zmiňovali i o různých těch ikonoklazmech a takových jako ikonofobiích, takových těch obavách z obrazu, který panovali třeba potom i v náboženském kontextu, ať už třeba v Byzanci toho 9. století, myslím, kde se jako obrazy měly vymítit, hlavně teda ty náboženské obrazy, protože údajně zase nějak falzifikují toto božské a transcendentní. Podobně se k obrazovým médiím stavěla i reformace, aspoň některé teda proudy reformace. A tahle ta jakási obava z obrazů, ta ikonofobie a ta kritika obrazů jako jenom toho nezávazného zábavního spektáklu, tak se neustále opakuje a ten Debord do toho možná nepřines nic tak moc novýho, vyjma toho, že se zmiňuje teda i o těch nových technologiích, které v jeho době už existovaly a které hodně způsobily jako kvantitativní nárůst, popřípadě nějaký ty kvantitativní posuny v obrazové kultuře. Takže co si jako můžeme představit v souvislosti s tím termínem spektákl nebo společnost spektáklu, tím se tedy dneska budeme zabývat. Tak tyhle ty úvahy o vzrůstající kvantitě a také o vzrůstajícím kulturním či společenském vlivu obrazů se znovu anebo výrazně objevují od té poloviny nebo ve druhé polovině 20. století právě v souvislosti s nárůstem masového či populárního zobrazování, ať už je to televize a další média. A tahle ta masovost, reprodukovatelnost obrazových médií byla přece jenom trošku novinkou, protože dřív samozřejmě nějaká reprodukovatelnost byla možná také, ale nebyla možná tak levná a tak v takové kvantitě. Přece jenom reprodukovat obrazy nějakýma technologiema a rozmnožovat obrazy nějakýma technologiema bylo v dlouhých tradicích obrazové kultury velice složité a nákladné, teda finančně nákladné. Dalo se to dělat nějakýma grafikama, odlitkama. Trošku to pak zlevnila, třeba zlevnil knihtisk, že jo? Trošku to pak zlevnilo i technologie třeba litografie na přelomu 18. a 19. století. Potom třeba fotografie vlastně ani moc nezlevnila reprodukce, reprodukovatelnost obrazů nebo neumožnila, aspoň ve svých počátcích, protože ta fotografická technika byla pořád poměrně hodně nákladná, ta raná, a třeba v masovějších médiích, jako byly noviny, časopisy a spol, tak se reprodukovaly fotografie s pomocí takzvané xylografie, čili dřevorytu, který vlastně pořád musel být nějaký ten grafik, který podle fotografické předlohy vytvořil to dřevorytový v úvozovkách razítko, který se potom teprve dalo levně rozmnožovat v těch novinách. A možnost třeba nějaký jako přímější reprodukce fotografie se objevovala až ke sklonku 19. století. No ale tyhle ty úvahy o tom, co dělá ta snadná reprodukovatelnost obrazu a ta jako možnost toho kvantitativního nárůstu se tedy objevují hodně až ve chvíli, kdy ty technologie teda se pozměnily a zlevnily natolik, že ten boom obrazové nebo vizuální kultury byl opravdu hodně výrazný a zaznamenatelný. Ale od té doby se tomu právě začala věnovat i více teoretická reflexe, což je samozřejmě dobře. A autoři, kteří se tak v tom různě ve 20. století začali zabývat tou reprodukovatelností obrazu, tou kvantitou vizuální kultury a popřípadě i jakýmsi tím spektáklem, tak třeba
ještě před druhou světovou válkou se tomu věnovala ta takzvaná frankfurtská škola, která vlastně byla to částečně sociologická ještě orientace, anebo řekněme kulturologická už, a snažila se právě různě interpretovat jevy masové či populární kultury, nejenom teda tu elitní kulturu, a přistupovala k tomu s pomocí takzvané kritické teorie. To znamená, že to nebyla teorie jenom jako bez nějakého hodnotícího znaménka, ale bylo tam i určitý podíl hodnocení. A zase ta frankfurtská škola vycházela hodně z těch levicových, jak se to říká, jakoby směrů nebo tak. A zabývala se takovými věcmi, jako byl třeba masový divák, reprodukovatelnost, jakýsi nepozorný a těkavý vnímání, zvýšení rychlosti vnímání, který si to zvyšování vlastně té vizuální kultury si vyžaduje i větší rychlost, že jo, jakousi moderní teda nepozornost, rozostřenost. Takže se tu vyskytly i otázky nějakých změn typu vnímání, v tom moderním vnímání, v moderním vidění, který rozebírali trošičku už představitelé té frankfurtské školy, jako byl třeba Theodor Adorno nebo Walter Benjamin. A tahle ta otázka těch změn v moderním vidění směrem k té těkavosti, rychlosti, určitýmu typu nepozornosti, tak tomu se věnuje třeba autor později tedy Jonathan Crary ve své knize Technics of the Observer, techniky pozorovatele, kde právě vlastně rozebírá ty změny jakýmsi moderním vidění, kdy říká, že na rozdíl od toho klasického pozorovatele vlastně se v moderní době setkáváme s tím masovým divákem, s určitým jako pohyblivým, těkajícím pohledem, i s tou jako větší rychlostí, kterou si ta percepce vyžaduje, protože narůstá vlastně množství, že jo, toho, těch obrazových věmů, což ovšem nemusí být jenom všechno špatně. Ten Crary říká i, že právě to jakýsi rozpohybování pohledu na rozdíl od toho klasického pozorovatele, takže nějakým vlastně přínosem, protože, jak bych to řekl. No on to ilustruje třeba na takovým, že od začátku 19. století začaly vznikat takové věci jako panoramata, dioramata a spol. To znamená obrazy, které už nejsou sestrojený v té klasické lineární, jakoby renesanční perspektivě, který má jenom jedno ohnisko, jedno centrum a to ostatní je to okolí. Ale vlastně jakýchsi ohnisek pohledu je tam víc v těch panoramatech a spol. A je tam jakási i pluralita těch pohledů. Ten divák se teda musí pohybovat, aby si to celý panorama mohl prohlídnout. A ten pohyblivý pohled je vlastně i nějakým způsobem teda tělesný, že jo? Už vyžaduje to pohybující se tělo, to živé tělo. A to je zase přínosné z hlediska vnímání na rozdíl od toho tak jakéhosi strnulého pohledu, ale v čem je to přínosné, to je teďko taková důležitá otázka a já nad tím právě přemýšlím. No mohli bychom si to ale asi ilustrovat třeba na kubismu, že jo, kubistický obrazy, kubistický způsob tvorby i jakýsi kubistický způsob vnímání světa, přístupu ke světu, tak má v sobě určitý podíl větší jako plurality, jakýsi odstřihnutí se od nějakých stereotypů a klišé, a i ta samotná jako rozpohybovanost toho těla a rozpohybovanost pohledu vlastně nějakým způsobem jako osvobozuje toho diváka. Takže sice nemám nic proti klasickému renesančnímu perspektivnímu pojetí obrazu, ale je to svým způsobem dobová záležitost, která vyžaduje určitý typ diváka, který už se dneska asi zrekonstruovat nedá, ty podmínky na to úplně nejsou. Respektive takový divák může fungovat vlastně jenom třeba v tom muzeu nebo v galerii nebo v nějakém takovémto prostoru, ale v běžném životě takový divák moc fungovat nemůže, ale zároveň to rozpohybování i nějak
možná zvyšuje jako jeho jakousi autonomii, někdy se mluví o jakýsi demokratičnosti v rámci toho moderního vidění a podobně. Takže to má svý vlastně klady i zápory. Takže ta frankfurtská škola mluvila teda o tom masovém divákovi, o tom zvýšení té reprodukce, anebo i produkce. Kritická teorie médií se tu rozvinula, kritická mimo jiný vůči právě jakýmusi tedy spektáklu. Ten masový divák byl těmi lidmi jako Adorno a spol kritizován, protože se prý odvrací právě od těch důležitých jakýchsi veřejných záležitostí, stahuje se do svého soukromí a z toho aktivního účastníka nějakého veřejného diskurzu se stává pouze pasivním, manipulovatelným konzumentem. To ilustrovali Adorno a spol a Krakauer, Kratza UR, třeba na divákovi kina, což samozřejmě bylo to jako ten hlavní příklad toho dobového moderního diváctví, třeba ve 30. letech 20. století, tak to mohli dobře ilustrovat právě na kinu, na filmu. A tam údajně je ten divák pouze tím pasivním příjemcem, pasivním konzumentem, který může být potenciálně nějak tím jakýmsi spektáklem manipulován. To je ovšem otázka, nakolik je ten divák opravdu pasivní, protože on může jako do kina přijít, ale taky s ním může odejít, může zavřít oči a usnout. Může se v kině věnovat úplně jiným aktivitám než sledování filmu, což se taky samozřejmě často dělo. Už v těch 30. letech kvůli tomu, že v kině je tma, tak se tam rozvíjely úplně jiný typy aktivit. Takže tahle ta diskuze, zda je divák aktivní či pasivní při přijímání toho té masové vizuální kultury, se pak rozvíjela a vlastně dodnes se tak jako rozvíjí i v souvislosti s digitálníma médiama, s nějakými interaktivními médii, s interaktivitou obrazu, ale třeba i v souvislosti s televizí už se říkalo, tak jako divák sice je tím příjemcem, ale zároveň může třeba přepínat, vypnout, zapnout, přijít, odejít, komentovat televizní program, nějak ho interpretovat, dotvářet v nějakých jako rozhovorech, které ty diváci mezi sebou vedou a tak podobně. No, tak to bylo k tomu, k té jakýsi kritice spektáklu ze strany původně třeba té frankfurtské školy. Potom tady máme další představitele, ten Guy Debord, o něm už jsme se zmiňovali, že byl tedy velmi nabroušen proti to, tý, jako spektakulární podívaný. Naproti tomu třeba v podobné době Roland Barthes, který interpretoval mimo jiný i vizuální kulturu z pozic moderní semiotiky, tak ten sice taky jako občas v těch svých interpretacích a analýzách těch masmediálních nebo popkulturních produktů zmiňuje nějaký manipulativní momenty nebo vytváření nějakých třeba nekorektních, řekněme dnešním slovníkem, iluzí a klamů a že ta moc obrazu je taky zneužitelná, ale zároveň je to do jisté míry ten Barthes takový jako nadšený divák nebo nadšený příjemce mimo jiné i té popkulturní produkce, ale a vlastně z těch jeho textů, které vyšly třeba v knize Mytologie, která byla původně psána už od 50. let 20. století, ale dodnes se vlastně vydává v mnoha překladech po světě a dodnes je inspirativní, hlavně v těch praktických příkladech, těch analýz ani ne, tak v té teoretické části, která opět je tedy zaměřená nějakým jako ideologickým způsobem, což nemusí být špatně, ale myslím, že je to taky dobová záležitost, alespoň v té své konkrétní podobě. Tak ten při těch svých analýzách ten Roland Barthes si vlastně i užívá to jakýsi čtení nebo dekódování nebo interpretování toho daného jako popkulturního materiálu, řekněme. On zase třeba jinde napsal, jiná jeho kniha se jmenuje Rozkoš z textu, což sice má být hlavně rozkoš z textu jako beletristického, literárního, uměleckého, ale svým způsobem myslím, že tuhle tu rozkoš z interpretování, čtení, vnímání, jakýhosi dekódování mohl pociťovat i jakoby nad tou popkulturní nebo spektakulární produkcí. A ty jeho analýzy jsou velice inspirativní a inspirativní nejenom pro tu naší jakoby předpokládanou
kompetenci interpretovat nějak obrazový materiál, ale i si ten jako užít vlastně to setkání s tím obrazovým materiálem. Potom třeba další představitel, který o jakýmsi tom spektáklu by se vyjadřoval, byl francouzský sociolog Pierre Bourdieu, Bourdieu, který je vlastně mimo jiné takovým jako zakladatelem té sociologie kultury ve Francii. A on hodně interpretuje vlastně vnímání spektáklu nebo používání spektáklu z hlediska nějakých společenských pozic, z hlediska nějakého společenského statusu, či jak on říká habitu, habitus, což je nějaké vybavení každého z nás, ať už výchovou, vzděláním, nějakým kulturním, společenským vřazením. A ten habitus do jisté míry údajně určuje i, co budeme jako vnímat s potěšením, třeba někdo umění, někdo naopak třeba, já nevím, kriminálky, k čemu se budeme vztahovat, co budeme vnímat jako součást toho svého, nebo že to jako přináleží, nebo má to nějaký vztah k tomu našemu společenskému a kulturnímu habitu a co tam nepatří. No tak dělá, ale tohle zase vytváří jakýsi trošku možná striktní, až téměř třídní rozdíly. Já si myslím, že takhle striktní to není, nebo možná, že to ve Francii tak fungovalo, nebo funguje. Ale myslím, že třeba u nás, jak ta společnost se prošla takovým jako, jakýmsi jakoby i násilným odstraněním nějakých zjevnějších rozdílů, tak tady ty habity se vyvíjejí možná úplně jinak, že nesouvisejí na nějakým, jako do jaký kultury nebo do jaký sociální třídy se narodíme, ale vytvářejí se jinýma cestičkama, no, potom co ta naše společnost v tom posledním, jako v té druhé polovině 20. století byla tak jakoby násilně, jako, jak bych to řekl, se tam vytvořila určitá stejnost částečně, tak to jako může znamenat, že nejsme tolik podmínění jsou sociální vrstvou při vnímání, ať už třeba umění nebo naopak spektáklu. Tak Pierre Bourdieu. A potom třeba Umberto Eco ve své knize Skeptikové a tišitelé tuhletu debatu trošičku shrnuje, tu debatu těch jakýchsi kritiků a příznivců spektáklu, kdy on říká, že jednak buď to je ta skeptická interpretace, taková ta právě a la frankfurtská škola, a la kritická teorie, to znamená ta, že se má za to, že ta popkulturní produkce nás jako manipuluje, ohlupuje, tříští naší pozornost a podobně, to je ten skeptický pól, ale potom jsou tak ty takzvaní těšitelé i mezi různými teoretiky, asi mezi ty těšitele by se Umberto Eco řadil sám. To jsou ty, kteří se snaží vnímat částečně i pozitiva popkulturní nebo ty spektakulární produkce, tu jakousi svým způsobem demokratičnost, pestrost, mnohovýznamovost a hlavně jakousi neuzavřenost ty spektakulární produkce, jakousi otevřenost, protože tam je často v těch spektakulárních naracích a v obrazech a spol je jako přítomná možnost jako velmi široký škály interpretací a z různých právě pozic kulturních a společenských si lze vždycky kus aspoň tý z toho spektáklu nějak přisvojit, osvojit a propojit ho vlastně se svým vnímáním, se svým obrazem světa, se svým s tím letím. To něco podobného říká i teoretik John Fiske, F-I-S-K-E, ve své knize Jak rozumět populární kultuře. Tam je to ještě výraznější zřejmě než u Umberta Eca, tenhle ten důraz na tu pluralitnost vlastně těch popkulturních nebo spektakulárních produktů a na to, že nejrůznější společenský skupiny nebo kulturní, nebo třeba i kontrakulturní, subkulturní a tak si ze stejné věci vždycky můžou něco vyzobat, nějak si to jako přisvojit
interpretovat po svém a tím pádem ten spektákl je takhle otevřený na nějakou další, pro nějakou další tvorbu, pro... No, ten Fiske se trošku vymezuje vůči tomu té předpokládané manipulativnosti a spol, ne, nevidí to tak černě. Ale tak řekněme, asi pravda je vždycky někdy, no vždycky ne, ale mnohdy někde uprostřed, čímž, a ten střed ovšem není jenom jeden v tomhle případě, těch středů je možná poměrně hodně a těch středních cest je mnoho a můžeme si tam nějakou najít mezi tou skeptickou a těšitelskou cestou, jak by řekl Umberto Eco. Tak například ještě v 19. století kritika masové či všední každodenní kultury nebo té spektakulární tolik nepřevažovala, jako třeba ty příklady, o nich jsme mluvili, jako v těch příkladech, o nich jsme mluvili. V 19. století se třeba i významní teoretici a umělci jako Charles Baudelaire, Baudelaire la Ire, který vyjma teda poezie, tak psal i třeba kritiky na dobový výtvarný salony, anebo se zabýval právě i interpretací tý jakýsi estetiky všednosti, popřípadě i estetiky ošklivosti, tak on z té svý jakýsi flanérský pozice, flanér, byl člověk, který si vlastně, jak už jsme asi taky zmiňovali, tak nějak užívá ten moderní měnlivý tok věmů a dojmů. Užívá si to moderní velkoměsto, jako ten jeho pohled se sytí nějakým potěšením z té proměňující se živý, pulzující velkoměstský podívaný, která právě vlastně vznikla v tom 19. století. Takže ten Baudelaire nebyl nějakým soudcem všednosti, nějaký té spektakulárnosti nebo třeba módy a podobně, což móda je taky velmi důležitý pojem v této souvislosti, že jo, který se začal intenzivněji používat od přelomu 18. a 19. století, ale nejdřív móda byla trošku propojena v tom ještě pozdně osvícenském období s tím, že se myslel, že móda je taky taková jako inovativní, novátorská myšlenka, toho trošku třeba i toho osvícenského typu, třeba hygiena se stala módou v druhé polovině 18. století postupně, protože to bylo brané jako taková právě ta jako inovativní myšlenka v duchu osvícenství, takže móda nebyla v té době chápána ještě jenom jako produkce stále nových obalů na lidi a na věci a nebylo to chápané, jako že by to bylo nějak úzce propojené třeba s designem a podobně, ale víc byla móda propojená s tou myšlenkovou sférou. Tak. No a k tomu jsme nějak odbočili, ale třeba Baudelaire právě měl teda zájem o tyhle ty věci jako všednost, velkoměsto a jeho spektakulárnost, móda. A proti tomu trošku stavil momenty, jako byl skandál, provokace, dandismus, který ovšem nebyl jenom tím atakováním měšťáka nebo kritizováním měšťáka, jak by se v té době řeklo, ale vlastně tak jako v tom podhoubí té moderní těkavosti a jakýsi plurality, z toho mohlo vyrůst i tyhle ty věci jako skandál, provokace, dandy, který nějak jako se snažil vypadat jinak než ostatní, ale zároveň už to bylo nějak přijatelné, protože i ty ostatní nebyly úplně přesně sjednocený, uniformovaný, nebo neměla veřejnost už tak jako jednoznačnou představu o tom, o nějakých normách a o nějakém řádu, to říkám nějak trošku zjednodušeně, ale nebyla to už tak přísně normovaná společnost, ta společnost 19. století, takže i takový dandy, jako byl třeba básník Gérard de Nerval, tak se mohl v nějakým trošku jako extravagantním oblečení vypravit na procházku a na vodítku si vedl údajně langustu místo psíčka, protože to bylo takové to dandyovské gesto, ale nikdo ho nějak neatakoval kvůli tomu. Byl jenom braný, jako, že je to takový ještě jako zajímavější oživení toho, co už samo o sobě je velmi živé. Tak, já to takže... teda slyšela s krabem a že měli ještě zelený vlasy.
Aha, tak to byl možná krab, ona langus. Jo, děkuju, děkuju. No, no, Celé jenom taká kuriozita ze střední No, ještě. jo, děkuju, perfektní, děkuju, děkuju. No tak, tak nějak takhle, takhle, ale ty dendiové, tak asi zvlášť v té oblasti právě oblékání a tak fungovaly opravdu tímhletím jako vzrušujícím extravagantním dojmem asi na dobovou společnost, ale ne nějakým dojmem, jakože by se museli nutně vytěsnit z té společnosti kvůli tomu. Tak, nicméně už i třeba v tom 19. století se objevuje určitá kritika masové produkce, reprodukování, kopírování, a ta masová produkce byla kritizována třeba v oblasti právě designu v 19. století, který sice vypadal samozřejmě dost jinak než dneska, ale v oblasti, já nevím, nádobí, nábytku a tak se už nějaký typ masové produkce objevoval. A to znamená, že jeden typ věci vypadal v mnoha výrobcích obdobně. A to se nelíbilo třeba Angličanu Williamu Morrisovi, William Morris, který byl jedním vlastně jednou z takových základních autorit, o který se opíralo hnutí Arts and Crafts, umění a řemesla. A to chtělo vlastně navrátit právě takovou tu jedinečnost nějakému výrobku, jedinečnost nějaké produkci, komoditě, na rozdíl od toho zmasovění továrního, tak při tom vlastně tom návratu k řemeslu se právě ta hlavní kvalita měla spočívat ne v tom, že ten výrobek byl jako lepší technicky, nebo že nemusel být vlastně nutně ani nějak jakoby hezčí v úvozovkách, ale právě to, že byl individuální, jedinečný, nezaměnitelný, to byla ta přidaná hodnota toho řemesla, uměleckého řemesla, k němuž se tohleto hnutí Arts and Crafts snažilo navracet. Podobně potom vznikly v době vlastně rané secese ve Vídni takzvané Wiener Werkstätte, vídeňské dílny, které taky se snažily tvořit takhle v rámci toho hnutí uměleckého řemesla ty jedinečné, nezaměnitelné výrobky, které se budou teda odlišovat od té fádní zaměnitelnosti těch továrních, té tovární produkce. U nás něco taky takového vzniklo až ve 20. století, myslím, že se to družstvo jmenovalo Artel snad, a taky to mělo být vlastně tahle ta umělecko-řemeslná produkce, kdy určitý výrobek se měl vlastně honosit právě tímto svou nezaměnitelností, originalitou. Takže tady oproti té masové produkci, která se zdůrazňovala třeba tím Morrisem a spol, ten návrat k jedinečnému, autentickému předmětu, rukodělnému výrobku s jakousi stopou autorství, stopou originality. Ten zájem o autorství nebo o originalitu je už trošku staršího data než to arts and crafts, než to umění a řemesla. Dá se najít ten zájem o jakousi tou autentickou, autorskou originalitu už kolem roku 1800, kde ovšem tohleto zkoumání té originality se vztahovalo hlavně teda k uměleckým dílům. Třeba jeden sochař jmenoval se Antonio Canova, tak působil taky jako správce sbírek ve Vatikánu, za správce sochařských sbírek, a v těchto těch sbírkách bylo řada antických soch, které se dochovaly samozřejmě sami o sobě jenom jako fragmenty, jako torza. Často jim chyběla hlava nebo ruka a podobně, ale třeba v renesančním období jim ta hlava, ruka a spol byly dodělány, byly přidány jako jakási, jako v rámci jako jakýsi představy o tom, jak asi mohly vypadat, ale návrat k nějakému celku díla byl pro renesanci či pro toho klasického člověka byl mnohem důležitější než pohled na autentické torzo. Byly nějaké výjimky, ale moc jich nebylo. Takže třeba když se kolem roku 1500 v Římě objevila socha Laokóna, to je taková ta řecká helenistická socha, tak ty chyběly právě nějaký ruce a tak, a byl povolán Michelangelo, aby ty ruce dodělal. A takhle je ta socha byla dlouho vystavována nebo jako přítomná v nějakém tom muzeu, v těch sbírkách. Já nevím teda, jestli dneska už jsou ty ruce odstraněny nebo nejsou, myslím, že asi jo. Ale i řada jiných fragmentárních antických soch byla v renesanci dodělána do nějakého jako ideálního celku, ale ten Canova a další raně moderní vlastně
umělci a zájemci o umění, tak zase jako jim vadilo to, že tam jsou ty dodělávky, že vlastně jsou to jakýsi neautentické části, a začali je zase odstraňovat, ty dodělané ručičky a hlavičky, a v tom muzeu se začalo prezentovat to torzo, ten fragment, ale ne kvůli tomu, že je ideálně krásný v tom jako klasickém duchu, ale že je autentický, že právě jako pochází údajně jako z ruky nějakého autora, že se vztahuje přímo teda k tomu danému autorovi a není dodělán do nějakého jako neautentického, neautorského celku. To v klasické době neexistovalo, tenhle ten zájem o tenhle ten typ autenticity, to už jsme, myslím, taky někdy zmiňovali, tam byl větší zájem o to, aby nějaké dílo ve své celistvosti prezentovalo ideu nějakého autora. A ta idea tam mohla být přítomná, i pokud to byla kvalitní kopie. A nemuselo to být přímo z ruky toho autora, ale i ta kvalitní kopie dostatečně reprezentovala tu danou ideu. Kdežto v té ranní moderní době už nešlo o tom, jestli to nějak prezentuje nebo neprezentuje danou autorskou ideu, ale jestli se toho ten autor vlastně jako dotknul, jestli to opravdu vytvářel sám a podobně. I tenhle ten typ originálu může být jenom mýtem, že jo? Protože řada děl vznikala v dílnách, vytvářeli nějaký pomocníci, dělníci, žáci a tak dále, takže i tenhle ten typ autorství a originality může být trošku jenom nějaký zase raně moderní mýtus. Nicméně ta jakási obsese originalitou, tím, že jako je kvalitnější obraz, který vytvořil svou vlastní rukou nějaký umělec s tím velkým jménem, že je teda takový obraz lepší, i když je ošklivý třeba, než obraz od někoho, kdo to velké jméno nemá. No, něco v tom smyslu, to by se ještě muselo trošku rozebírat, ale přibližně se dá říct, že ten jako zájem o tenhle ten typ autenticity či originality se datuje od toho začátku modernity, to znamená od toho začátku 19. století. A že se teda začíná, což trošku souvisí s tím naším dnešním tématem, protože spektákl je taky chápán jako něco, jako co má v sobě ten moment kopie, reprodukce, nápodoby, simulace a takovýhle věcí. Tak, já tady mám k tomu takovou osnovu, tak se jenom do ní koukám, co jsem tady. No, takže už kolem roku 1800 teda se vzedmula jakási nevole vůči jakýsi údajně neautentičnosti kopie či reprodukce, z čehož potom může se odvíjet i ta nevole vůči tomu zmasovění a kvantitativnímu nárůstu těch kopií a reprodukcí. Jak říká třeba filozof Jean Baudrillard ve svých úvahách o takzvaném simulakru, tak vlastně žijeme v době, kdy jenom se na sebe vrství kopie kopií, nápodoby nápodob, ale originál už vlastně žádný není. A tato, ne, že by byl Baudrillard, možná není tak až jako ostrým kritikem těch simulaker nebo těch kopií na druhou, ale zmiňuje tento princip, ale většinou se ta kritičnost tedy vůči tomu principu těch kopií na druhou či simulaker objevuje, a objevuje se v souvislosti s tím, že ta moderní doba je právě mimo jiné tedy zahájena tou jakousi obsesí autorstvím, obsesí originalitou, autentičností. Tak a z toho trošku plyne teda ta kritika spektáklu, kritika masové či reprodukovatelné obrazové produkce, kritika podívané. Teď si zmíníme ještě autora Viléma Flussera, Flusser, ten je českého původu, ale potom působil v zahraničí a je známý hlavně jako teoretik médií. Ten, jak bych to řekl, nebo proč ho teďko zmiňuji? No, zmiňuji ho zase v té souvislosti, že vlastně ty věci, které bývají jako odsuzovány v té obrazové produkci, to znamená ta manipulativnost a zábavnost a nějaká jako klamavost, takže nejsou kritizovány u textu, protože textový médium je chápáno jako něco, co tyhle ty kompetence nebo schopnosti nemá, to znamená, že s člověkem nemůže manipulovat nebo nějak klamat nebo jenom lacině bavit. A
Už třeba v raném středověku se vyvinula na západě taková, řekněme, teorie obrazu, která měla za to, že obraz je použitelný v tom případě, že je vlastně jakousi reprodukcí či duplikátem nějaký textový předlohy, nebo dalo by se říct jako ilustrací duplikátem textový předlohy. A to už jsme taky zmiňovali, takový ten známý výrok jednoho z těch papežů, ten výrok snad z 10. století, pictura laicorum scriptura, obraz je písmo negramotných, čili když si někdo negramotný nemůže přečíst nějaký důležitý, třeba náboženský text, tak se jenom podívá na tu ilustraci obrazovou, na tu třeba nástěnou malbu, nebo na tu iluminaci v rukopise, i když nevím, proč by si negramotný člověk prohlížel rukopis, ale spíš na tu nástěnou malbu, nebo na tu deskovou malbu a tak. A tam se vlastně jakoby dozví to, co je v tom textu, nějakým způsobem trošku zjednodušeně, nějakým takovým tím ilustrativním způsobem. A takhle jako duplikát vlastně té textové předlohy byl obraz považován za přínosný, jako z toho didaktického, výchovného hlediska. Ano. Z tohohle hlediska byl považován za přínosný, nicméně za podřízený vlastně, že té textové předloze. Jakože hierarchicky je ten text výš a obraz je jenom tím služebníčkem. No. Debord taky rozebírá otázku vztahu mezi obrazem a textem, třeba ve své knize, já nevím, Za filozofii fotografie, nebo co ještě, nebo no, v podstatě v řadě svých knih. A on říká, že takový ten, to raný období mediální v lidských dějinách, to, nebo to nejranější, tak bylo především zřejmě, aspoň jak můžeme soudit dnes, tak médiem obrazových, teda epochou obrazových médií, tím myslí samozřejmě pravěk a spol hlavně, kdy nelze asi předpokládat, že by se vyskytovalo něco jako text. Lze sice předpokládat, že se vyskytovalo něco jako hudba, tanec a spol, ale přece jenom ten obraz tam nějak fungoval jako jedno z hlavních médií. Potom od nástupu písma a ještě víc po velké době od nástupu knihtisku se ta situace zcela změnila a tím zcela primárním médiem se stalo to textový médium. To byla taková druhá mediální epocha podle Flussera. A v době vlastně digitálních nebo nástupu nových médií, nových technologií se vrací zase spíš ta obrazová epocha nebo ta epocha obrazových médií a jejich vlivu a nárůstu a četnosti a tak, ale ten obraz digitální už není, jako nemá jenom vztah k nějaké té původní, k nějaké té primární realitě, k vnímání a k takovým věcem, není ani tak jako reprezentací nějakého našeho věmu a spol, ale je reprezentací nějakého programu, nějakého počítačového programu, že jo? Protože každý obrázek digitální se musí nejdřív nějak překódovat, projít prostě nějakým počítačovým programem a na tom základě vznikne teda teprve jako ta vizuálně vnímatelná entita. Takže dneska podle Flussera zase žijeme v epoše obrazových médií, nicméně už jsou to obrazy programu a nikoli v obrazy reality. Ono tohle také je takový zjednodušený, protože ani žádný paleolitický obraz není obrazem reality, ale obrazem nějakého jako nějaký vize světa, že jo, nějaký kterou ta dobová společnost měla. Ale no, něco v tom smyslu. Takže ten Flusser takhle jako člení ten vývoj médií na takový tři jako hlavní epochy, na tu epochu těch jako prvních obrazů, potom na epochu teda textu a potom na epochu těch jakýchsi druhotných, těch sekundárních obrazů, který jsou teda nápodobou nebo reprezentací nějakého programu, to znamená vlastně i nějakého textu, protože program je jakýmsi způsobem zapsaný, jakýmsi způsobem je to nějaký typ textu. No, teďko nevím přesně, proč jsem to říkal, ale možná to bylo dobré to nějak zmínit. Tak, co to tady máme dále? No, když jsme se zmiňovali před tím, že i v tom raně středověkém období byl obraz chápán jako přijatelný, pokud je vlastně duplikátem textu, teoreticky, že jo, pokud je tou ilustrací třeba těch náboženských textů pro ty negramotný, tak tím, že jako přijal tohleto, jenom to ilustrativní postavení, ten obraz, tak se předpokládalo, že s tím odstraní i ta jeho moc, že se odstraní ten jakýsi mocný manipulativní obraz,
A že obraz bude nějak lépe kontrolovatelný a není nutný jako trpět tou ikonofobií v tom případě a takovýhlema věcma. Tak tradičně se tedy tradičně se vyskytovala na západě nějaká ta kritika obrazu jako něčeho, co je obtížně kontrolovatelného média, který může mít nějaký ty momenty té svůdnosti. Tradičně se tedy na západě objevovala ta snaha zbavit obraz moci, nějaká ta ikonofobie, ikonoklasmus, můžeme to vidět počínaje přinejmenším tím Platónem, přes tu Byzanc mezi 8. a 10. stoletím, kde byla ta jakási hádka nebo až téměř válka mezi ikonoklasmem a ikonodůlií, mezi odmítáním a ničením obrazů a na druhou stranu tím uctíváním obrazů. A teďka už jsem si dal kafíčko. Tak potom, že jo, to vidíme v reformaci, svým způsobem i v avantgardách moderních a 20. století, kdy se určitý typ ikonoklazmu nebo potírání smyslovosti a vlivu obrazu vyskytuje. Pak to nějak tak trošku schrnuje ten Debord, Guy Debord. Ty obavy z obrazů, obavy ze jejich nepravdivosti, manipulativnosti, přitažlivosti, zábavnosti. Tak, tady mám ještě pár příkladů historických, kdy třeba kritikou těch zábavných obrazů, jako z jakýchsi zbytečností, tak o ní se zmiňuje zase třeba i ten již náš známý Plinius, ten polyhistor antický, kde on v obrazech sice občas nějak píše a zmiňuje se o různých technologiích a podobně, jakýma teda obrazy vznikají, ale taky zmiňuje, že většina těch obrazů je podle jeho názoru pouze jakýmsi zbytným luxusem, který není k ničemu vážnému a důležitému potřeba. Vyjma jednoho typu obrazů a to jsou podle něj ty jako obrazy, kterým můžeme věřit, což ovšem nejsou obrazy vytvořený člověkem, ale který vznikají tak jako samovolně částečně, třeba otisk, že jo, otisk tváře do vosku, otisk, čímž vznikaly třeba ty posmrtné portréty předků, které se stávaly součástí třeba oltářů v těch římských domech, ještě v době třeba Římské republiky. A právě vlastně takhle si Plinius představuje jakousi ctnost obrazu, že ten ctnostný obraz nemá být přeplněný nějakým tím luxusem a nějakou podívanou, ale má vzniknout nějakým jednoduchým způsobem, pouze jako důvěryhodná připomínka třeba toho nějakého předka a spol. Kdežto ty luxusní obrazy naplněné tou podívanou jsou i podle Plíny a vlastně nějakým jako neetické, nemravné. On to nehodnotil z náboženského hlediska, ale z hlediska nějaké takové v podstatě stoické etiky, by se dalo říct. No. Tak. Potom třeba ve středověku Bernard Clairvaux, což byla jedna z autorit, kterou využívali hodně třeba cisterciáci, tak ten se hodně vyjadřoval třeba proti zdobení kostelů, proti nějaký ornamentálnosti v tom jako prostředí, který je vyhrazený nějakým náboženským aktivitám. Říkal, že tohle je všecko zbytečný, taky, že je to nějak hříšný. Ovšem on to už jako ten hřích pojímal teda z toho náboženského, ne z toho etického hlediska. Taky třeba se vyjadřuje o těch dobově docela oblíbených zábavných monstrech, který byly třeba vyřezávaní na kostelních lavicích nebo do té monstrózní podoby byly tvarovaný třeba ty chrliče, že jo, na katedrálách, to znamená jakoby ty chrliče z těch okapů a tak. A on říkal, že tohle všechno je taková ta jenom laciná, nedůležitá zábava, která ovšem je škodlivá v tom, že údajně odvádí pozornost od toho hlavního, proč je člověk v kostele nebo v klášteře, to znamená o to, aby se tam věnoval těm náboženským otázkám. Takže no. Kritizoval ty výzdoby kostelů? Pardon, že vám do toho tak skáču. Ano, tak taky jako výzdoby kostelů i klášterů, všechny ty věci, které známe třeba z katedrál, že jo? Katedrály jsou velice zdobné, jak sochařsky, tak malířsky,
tak že jo, vitráže a podobně. A tohle všecko podle Bernarda z Clairvaux je vlastně ten jako hříšné tím, že jako odvádí pozornost od těch důležitých náboženských otázek. Takže on chtěl, aby i kostely byly poměrně holé, prázdné, tak nějak. No. A vlastně tím jeho myšlením se potom inspirovali trošku právě cisterciáci, i když jim to úplně nevydrželo, potom nějak františkáni, kapucíni, bosáci, to znamená takové ty řády, které si právě potrpěli spíš na takový ten asketický výraz, než na ten nějaký dramatický výraz. Ono samozřejmě v těch katedrálách ta výzdoba nebyla samoučelná. Ona měla toho věřícího natchnout pro tu danou věc, to znamená natchnout třeba pro posmrtný život a podobně. O tom měla ta výzdoba vypovídat. Ale Bernard z Clairvaux měl za to, že to vlastně nefunguje, aby věřícímu vlastně ta výzdoba jako aby mu vytvářela představu třeba jako ráje a tak, nebo nebeského Jeruzaléma a spol, že to nefunguje, ale že naopak to rozptiluje toho věřícího, tak proto byl vůči tomu takhle kritický. Nicméně na tomhle základě nevznikly přímo nějaký zákazy, jenom doporučení pro určitý mnišský řády a zdaleka ne všechny mnišský řády měly tenhle ten jako asketický přístup. Řada mnišských řádů, jako třeba augustiniáni a spol, měli naopak velmi v oblibě tuhletu produkci, třeba i obrazovou a spol, protože právě ji chápali buď to, že má tu didaktickou funkci, anebo že má evokovat věřícímu právě třeba tu transcendenci. No, tak. Ale Bernard z Clairvaux to bral jako právě jako ten spektákl v podstatě, jako takovou tu nedůležitou, rozptylující podívanou. No, více nebo téměř plně bylo obrazový médium nobilitováno a vlastně legitimizováno na západě až v období renesance. To už jsme taky zmiňovali, že v renesanci už trošku ustává tahle ta debata o tom, jestli obraz je škodlivý nebo není škodlivý, jestli je jenom ten spektákl nebo jestli má i nějaký jiný jako podstatnější funkce. V renesanci, že se obraz mohl opřít o celou řadu nových v podstatě vědních oborů, jako byla právě nějaký nový výzkumy v oblasti geometrie, perspektivy, anatomie, nauky o kánonu, nebo třeba i o barvách a podobně. A tím, že se opřel o tuto jakousi teoretičnost, vědeckost nebo konceptuálnost, tak tím se ten obraz i nějak nobilitoval a legitimizoval. A za spektakulární už byl od té doby považován spíš jenom v rámci nějakých těch náboženských svárů, hlavně teda sváru mezi reformací a katolicismem, kdy některé reformační proudy jako kalvinismus a spol, tak byly velmi ostře vymezeni proti právě jakýsi údajní spektakulárnosti obrazu, hlavně zase teda v těch kostelích. Nemuselo se to týkat soukromého prostoru. A no, tak. Tak, takže určitý jako legitimizování obrazového média na západě proběhlo až díky, řekneme, té renesanci. Ne, že by předtím obrazy, jak jsem zmiňoval, neexistovaly, ale už od antiky byla snaha je nějak kontrolovat, omezovat tu jako jejich předpokládanou moc a existovaly jakýsi obavy z té moci obrazů. To se teda mění v té renesanci díky tomu, že se opře o ty vědecké postupy a že vlastně už tím vědeckým vybavením je ten obraz natolik dobře kontrolován, protože se přesně ví, jak se má konstruovat, co je správně údajně, co není správně. Je tím vlastně dostatečně distancován od vnější reality i od diváka, že se má za to, že už s tím divákem vlastně manipulovat nemůže. No, tak. Takže ten renesanční obraz už tedy třeba ten raně renesanční teoretik Leon Battista Alberti v těch svých úvahách zmiňuje, že nebo klade velmi výrazný důraz na vědomí diváka, že obraz je pouze reprezentací něčeho a nikoliv nějakou v úvozovkách realitou samou o sobě. Že obraz nemůže být něčím, čemu se klaníme, co uctíváme, nebo od čeho chceme třeba uzdravení, nebo od čeho chceme vyhrát
bitvu, není to žádný ten posvátný obraz, není to něco jako relikvie nebo tak, ale je to pouze reprezentace něčeho, co v tom obraze samo o sobě přítomno není. A díky tomu, že to, co je tam ukazováno na tom obraze, tak v něm ovšem není nějak reálně přítomno, tak ten obraz podle Albertyho a dalších teda nemůže být nikdy už chápán jako manipulativní nebo nepravdivý nebo zneužitelný, nebo že by obraz mohl nějak zneužívat diváka. To už je všecko pryč podle Albertyho a spol. Nicméně samozřejmě existují pořád jakési podvratné strategie obrazů, který více zdůrazňují právě tu spektakulárnost, tu podívanou. To jsou různý takový vlastně už i raný technický aparátky, ty optický podívaný, jako je třeba takzvané kukátko, čili peep show, laterna magika, anamorfózní perspektiva, to si pak ještě ukážeme na obrázku, tromplej, čili klam oka, trompl, oeil, taková jako oblíbená, takový anekdotický žánr v obraze v malířství 17. století. To jsou trošku takový ty neklasický oblasti či strategie obrazu, který víc právě zdůrazňují tu zábavnost a spektakulárnost, ale bylo o nich známo právě, že mají sloužit pouze k té zábavě a nepředstavovali nějaký hlavní proud, představovali jenom takový jako okrajový proud zábavných obrazů vůči tomu hlavnímu proudu toho jako klasicky chápaného zobrazování. No, tak. A můžeme tu hledat nějakou prehistorii popkulturní zábavy v těch zmiňovaných záležitostech. Proti iluzivnosti a spektakulárnosti obrazu se obrací i rané avantgardy, anebo vůbec jako celé vlastně avantgardní modernistické trendy, které vždycky měly za to, že důležitější je ne to, jak obraz působí na diváka, já nevím, na emoce, jak pracuje třeba s nějakou iluzí, či s nějakou reprodukcí, nějaký tímnější reality, ale že důležitější je, jaký vlastně formální otázky ten obraz řeší, jako kdyby obraz byl nějaká rovnice svým způsobem a tu rovnici pak ten malíř, teda ten umělecký malíř nějak se snaží vyřešit. Jako kdyby to byla spíš jakási teoretická otázka, kterou si ten výtvarník klade. A v tom už je potom takový zakořeněn takový velký rozštěp právě toho avantgardního uchopování obrazu a toho popkulturního uchopování, o kterém můžeme uvažovat jako o tom, jako o té oblasti těch spektakulárních obrazů, na rozdíl od těch avantgardních částečně jakoby ikonoklastických obrazů. No tam by se dala jmenovat řada autorů, ať už teoretiků nebo výtvarníků v těch avantgardách, kteří se tímhle způsobem vyjadřovali i ve svých textech a ve svých teoriích. Ale to teďko možná, to už jsme vlastně zmiňovali částečně i v jiných přednáškách. No. Technický či populární obraz se o různé iluzivní strategie často opírá. To je jasný. Jsem si tady poznamenal, ale to je jasný. No, postmoderní teorii, v různých postmoderních teoriích je čím dál víc přípustnější vážně uvažovat i o populárním, či iluzivním, či spektakulárním obraze. Vznikají v té době vlastně už plně vizuální studia, teprve v té období vlastně postmoderny, která sama se jakoby zdůrazňuje nějakou pluralitu svých náhledů na různé otázky a v rámci téhletý plurality je možný začít nově, nejenom kriticky, ale nějakým takovým širším teoretickým poli se věnovat i té popkulturní a masový vizuální kultuře. Čili tomu, co by třeba Debord ještě označoval za spektakulární, ale Debord se vyjadřoval ještě jako v intencích vlastně avantgardního myšlení, nebo ještě by spadal k tomu takovému v podstatě typickému avantgardnímu myšlení, když to postmodernisté, ať už je to ten Baudrillard nebo ten Umberto Eco a tak, tak nejsou takhle silně vyhraněni a nechávají jako více otevřeného prostoru v tom svém uvažování. No.
Takže. Tak. Takže dlouho a tradičně existovaly obavy z moci obrazu a odpor k jeho jakýsi spektakulárnosti, zábavnosti, iluzivnosti a spol. Tyhle ty obavy se znovu trošku v jiném kontextu, v jiném i politickém a technologickém kontextu opakují v kritických teoriích médií ve 20. století, ale přibližně v té třetí třetině 20. století, to znamená už v té epoše vlastně postmoderny, se moc obrazu stává legitimním tématem teorie a není a priori odmítána, ale je spíš zkoumána a popisována. Odvrat od pojetí obrazu, jakožto, počkejte, jo, já tady zase koukám do těch svých poznámek. Jo, takhle, jo. To znamená, že u těch postmoderních teoretiků, jako je právě třeba Umberto Eco či ten Jean Baudrillard, se objevuje odvrat od pojetí obrazu jakožto konceptuální aktivity, to znamená, nechápou obraz už jenom takovým tím klasickým způsobem, jako to, co hlavně demonstruje určitou ideu autora, a odvrat směrem, nebo obrat směrem k působivosti vizuálních strategií. A ty se teď, ta působivost různých vizuálních strategií, působivost toho spektáklu, nebo vizuální strategie spektáklu se začínají nově teoreticky rozebírat. Dříve spíš existovaly jenom různé technické popisy, jak ta optická iluze a spol může vznikat, ale ne nějaký jejich jako ne nějaké teoretické rozbory. Kdežto v té postmoderní teorii, teda už se k té teorii se k tomu rozboru těch působivých vizuálních strategií přikračuje, ale má to i takovou prehistorii. Třeba právě u toho Charlese Baudelaira, který se taky věnoval tomu modernímu spektáklu, ale svým způsobem i u filozofa Friedricha Nietzscheho, který třeba zdůrazňoval roli a využitelnost obrazu při výuce, podobně jako tady obrázek od Komenského, že jo, tak Jan Amos Komenský ve svém Orbis sensualium pictus, svět smyslových obrazů, tak zdůrazňoval roli obrazu při výuce a že je to dobrý pro paměť a tak. Taky se teoreticky zabýval Nietzsche Wagnerovým Gesamtkunstwerkem, to znamená tím všeuměleckým dílem, které je směsí hudby, slova, světla, obrazů, pohybu, kulis a spol. A také se zabýval otázkami slasti a extáze Nietzsche, což může taky nějak jako mít nějaký vztah ke spektáklu. Tak teďko se podíváme ještě tady na ty obrázky. Tak první obrázek je teda od jedna z ilustrací k tomu spisu Orbis Pictus od Komenského, který jako jeden z prvních teda zdůrazňuje velkou užitečnost obrazu právě i ve vzdělávání a užitečnost pro paměť. A spol tady něco dalšího z Komenského. Tohle byl obrázek Svět, se to jmenuje. Tohle je obrázek, který se jmenuje Vzduch. Tam zrovna nějaký vítr poráží domeček, nebo co to dělá. Tak tady máme obraz toho spektáklu, jak si ho představoval trošku ten Guy Debord a spol, to nejhorší, co mohlo být, byla televize, potom ještě rádio, že jo, a spol. Kolem se sesedla ta rodina a nechávali se podle Deborda ohlupovat. Tohle je obrázek, jak vzniká anamorfní perspektiva. To se využívalo hodně v 17. století jako takový velmi účinný způsob malby, kdy z určitého bodu vidíme třeba na nástěnné malbě figuru, která se zdá, že vystupuje ven a že je plastická, že je trojrozměrná. A ta iluze té trojrozměrnosti, jakýsi plasticity, tak vzniká tím, že je namalována v takových jako protažených proporcích, které se skládají do správné proporce pouze z nějakého šikmého úhlu pohledu, ale potom to právě vypadá jako iluzivní trojrozměrnost. Což je taky jakýsi typ té barokní spektakulárnosti. Hodně to využívali v kostelích jezuité v rámci té své jako propagandy, té takzvané pravý víry. Tohle je fotka rodiny sedící před televizí tak na sklonku těch 50. let.
kdy tehdy, že jo, ještě bylo zvykem, že se tam sesedlo takhle nějaké společenství a probíhaly tam teda třeba i nějaké ty debaty, nějaké hodnocení, nějaké reakce na ten program. Takže to nebylo úplně jenom to takzvané pasivní publikum, ale ta míra aktivity tam mohla být vlastně docela velká. Tohle spektákl typu nějakých dnešních virtuálních realit a 3D kina a spol. Zase je otázka, jestli tady máme jenom toho neaktivního, pasivního diváka nebo nějakého aktivního dotvářeče příběhu a podívaný. Zase spektákl kolem roku 1900, využití stereoskopu a pohybu. To už jsme, myslím, taky zmiňovali v nějaký přednášce, tady to takzvaný císařský panorama, ve kterém se otáčel pás se stereofotkama a lidi na to nadšeně koukali a nechávali se tím bavit, ale zároveň trošku jako poučovat o různých třeba pro ně neznámých a nedostupných místech. Tohle je ten spektákl barokní s pomocí laterny magiky, což byl v podstatě jakýsi promítací přístroj, kde se, že obrázek namalovaný na skle se prosvítil a promítal se někam. A používalo se to buď to jako zábava, anebo v rámci taky té třeba propagace víry, propaganda fidei, jak tomu se věnovali jezuité, a byla to součást jejich takzvané optické magie, kdy oni s pomocí právě třeba té anamorfní perspektivy, laterny magiky a spol se snažili vytvořit takový velmi jako iluzivní dojmy, které měli diváka o něčem přesvědčit. No, komiksy a tyhle ty věci, krasohled, krásný krasohled, spektákl krasohledu, jedna z věcí, která taky vznikla kolem roku 1800, byl vynalezen někdy v té době krasohled. Tohle je takzvaný panoptikon, ono to sice vypadá trošku jak panorama, ale je to vězení. To jsem sem dal, to kdyby bylo víc času, tak ještě rozebereme vztah tohohle typu vnímání, toho panoptikálního vnímání, ale to teďko na to úplně není čas, tak to necháme na jindy. Rané komiksy z 19. století, stereofotografie z 19. století, to jsou všecko ty počátky toho moderního spektáklu. Spektákl, to se teďko hodí, to jsou nějaký Vánoce. Rozhledny a tyhle ty věci, taky by se o tom dalo mluvit s tím v souvislosti s moderním spektáklem. Tohle je pěkná věc, to mám rád. To jsou plagátovací sloupky, tady je zrovna napsáno, to je berlínský nový plagátovací sloupek, zřejmě patentovaný. Uvnitř byl pisoár, venku byla tekoucí voda, báječné, a ještě tam byly ty plagáty. Tak to taky bylo jako v kolem té poloviny 19. století, toto najednou začalo rozšiřovat vlastně tu míru toho velkoměstského spektáklu. By se dalo napsat vůbec nějaká hezká knížka nebo něco takového o plagátovacích sloupech. Ale ono něco takového určitě už někdo napsal. No. Ano, reklamy a spol. Senzorama, o tom jsme asi taky někdy mluvili, to je taky z té doby 60. let, mělo to vytvářet takový jako komplexní, multismyslový působení, byla tam stereofotka, stereofonní zvuk, ještě nějaký pach nebo vůně to tam někde vylučovalo, a ještě s váma zatřásla ta židlička, aby i ten hmat se jakoby zapojil do vnímání. 3D kino v 50. letech a jeho diváci, masoví diváci. Tohle, no prostě nějaký digitální technologie, taky, no. Obraz typu tromplej, klam oka, takový to, že máme pocit, že tam jako se jedná o nějaký reální, trojrozměrný tvar, teda pocit, on nikdo ten pocit skutečně neměl, oni všichni věděli, že je to namalovaný, ale nechali se tím jakoby pobavit. No a obrázek ze spektáklu Wagnerovských oper, to je nějaký ten Gesamtkunstwerk, viděnej zrovna teda jako ze zadu, ze zákulisí, a tam prostě se využívalo ty světelné efekty, nějaký kouř se tam mohl pouštět, tu takový to trošku jako deux ex machina, jak to bylo v tom barokním divadle taky, a tak podobně. Tak to tolik tedy jako nějaké úvahy o spektáklu, masovém diváctví, o vztah mezi obrazem a společností spektáklu. A jak říkám, tak existují
ty Eckovými slovy jak skeptikové, tak těšitelé, ale myslím si, že je i jako velmi mnoho těch středních cest, jak se k tomu jakýmusi spektakulárnímu využití nebo k té spektakulární funkci obrazu můžeme vztahovat. Nemusíme jenom lítat od mantinelu k mantinelu, ale můžeme si hledat z toho nepřeberného množství těch nejrůznějších středních cest. Tak, tolik o spektáklu. Letos si ho v ulicích asi neužijeme tolik, ale na obrazovkách dost. Vždycky prostě vánoční spektákl je taky velmi takový příkladný, takový exemplární. No, máte někdo k tomu nějaký nápad ještě, nebo dotaz, nebo k něčemu, co se vůbec týká našeho kurzu teorie obrazu? Jo, možná teda k atestacím to ještě jsem nestihl furt rozeslat, ale ty, co mi to poslali, tak já to tak postupně pročítám, že jo, dávám si to do nějakého jednoho souboru a budu už zadávat bezi ty atestace. A jinak ještě pro připomenutí, ale já to až ještě pošlu tím hromadným mailem, takže by se mělo jednat o esej v rozsahu, tak říkali jsme tak kolem těch 3 stran, řekněme asi, plus mínus, podle toho zase nemá smysl, jako někdy má smysl rozbádět něco dlouho, ale někdy má smysl nějakou myšlenku říct jenom velmi koncentrovaně, že jo, tak to uvážíte. A můžete si třeba vybrat jeden z těch okruhů, o kterém jsme mluvili, a nějaký jako dílčí příklad jednoho díla nebo jednoho příkladu třeba z masové kultury a tak. A nějak se ho snažit do toho začlenit nebo s pomocí ty nějaký kategorie, o které jsme mluvili, to jednotlivý exemplum nějak interpretovat. Myslím, že něco v tomhle smyslu jsme říkali o testacích, že jo? Nebo něco jiného? Tohle, že jo? Jo. Tak já to pak jenom ještě teda zopakuju v tom hromadném mailu, ale takováhle esej, kde budete jakoby to jednotlivý exemplum zasazovat do širšího kontextu nějaký té kategorie, třeba, že jo, jak to byl, že jo, obraz a spektákl, obraz a obsah, obraz a umění. Vyberete si nějakou z těch kategorií a nějaký to exemplum do tohohle kontextu se pokusíte zasadit a na základě toho kontextu trošku nějakou interpretaci nebo analýzu. A spíš se věnujte jako jednotlivostem. Vždycky je, myslím, dobrý vycházet od nějakého velmi konkrétního jednotlivého příkladu. Nebo myslím, že je to taky inspirativnější, ale no, tak je to asi jako jak kdy, ale no. Tak pokud už teda otázky nejsou, tak myslím, že bychom to pro dnešek takhle ukončili. Nemrzí, že vám nemůžu zamávat na kameru, tak vám mávám na kameru, která nefunguje, takže to nevidíte, ale nicméně to tak opravdu je. A přeju vám krásný svátky, ať je prožijete nějakým jako stylu, který bude pro vás co nejpřijatelnější. A No a těším se, ještě v lednu se uslyšíme, nebo možná i uvidíme už v tom jednom týdnu lednovým. A na ty atestační věci je času dost, v podstatě až téměř do závěru zkouškového, že jo, takže to nějak nehoří, není to nějak jako úplně akutní. Tak mějte se krásně, mějte hezký Vánoce vám přeju a nashledanou. Děkujeme za přednášku, hezký advent. Děkuju, mějte se hezky. Krásné svátky, naschle. Děkuju. Hezký Vánoce. Taky, děkuju. Naschledanou.